Dobrý den, ahoj. Vítám vás u třetího dílu naší adventury, aneb napínavé cesty adventem. Já jsem Lalia a vítám tady naší hostku Sáru Šimkovou, studentku Evangelické teologické fakulty. Ahoj. Ahoj. Dneska si budeme povídat o různých adventních tradicích, protože jsme si říkali, že vlastně dost často se stává, že už moc nevíme, co znamenali nebo tak. A pak dochází trošku k bizárům, jako třeba když člověk jde někam třeba do Senegalu a vidí tam vánoční stromečky, což jsou reálně smrčky umělohmotné, které jsou ještě navíc nastříkané na bílo. Což zrovna kousek od rovníku nedává úplně smysl. A asi pro nějakou chronologii začneme na začátku adventu, takže máme tady před sebou adventní věnec, tak nám o něm něco povysá. Tak adventní věnec, vlastně, vy jste v jednom z dílu mluvili o adventním kalendáři, tak vlastně adventní věnec se mu hodně podobá. Můžete vidět třeba na tomhle, tak ten má zrovna 4 svíčky. A ty jsou teda jedna za každou neděli, což by člověk asi ještě vymyslel. Ale ty první adventní věnce měly mnohem víc svíček. Měly vlastně jednu za každý všední den a pak jednu velkou na neděli vždycky, takže jich tam bylo takhle dokola mnohem víc. A váží se k tomu vlastně taková hezká historka, jak to vůbec vzniklo. Ty adventní věnce, bylo to vlastně v Hamburku v 19. století a tam byl farář, který se staral hodně o děti a ty děti se ho furt ptali, a kde budou Vánoce, a kde budou Vánoce. A tak on si řekl, že teda to nějak odpočítají a udělají právě, udělal takhle kulatý věnec a tam napíchal ty svíčky. A proč zrovna kulatý? Nebo má to nějaký? Tak má to dva takové významy, symboly. Tak vlastně Vánoce jsou původně takovým svátkem světla, takže to kolo vlastně reprezentuje slunce a nebo taky vlastně věčnost z toho křesťanského hlediska. Mně napadá k tomu, ještě tady vidím ty větvičky a tak, takže vlastně další věcí, která se děje hned vlastně na začátku toho adventu, jsou vánoční stromky, rozsvěcení vždycky na náměstí a takže to se tady nějak objevilo, nebo jsem o nich trošku mluvila na začátku. No, tak vánoční stromečky, ty sahají už docela hodně daleko, teda tak jako obecně. Z toho křesťanského hlediska zase tolik ne, ale původně to byl pohanský svátek, takže jak jsou to ty slavnosti světla, narodil se Bůh slunce, tak buď to ty stromečky taky různě zdobili a nebo je taky zapalovali, takže vlastně jim hořel celý strom. Co tě stává, když člověk zapomene na svíčku. Ale no a vlastně tak to se od nich tak nějak přebralo postupem času a je třeba zajímavý, že tak vzniknul i nejspíš jeden z prvních ozdobených stromečků. Bylo to někde v Estonsku, v Lotyšsku, oni se o to hádají, kdo z nich to byl. V 15. století už dokonce a tam právě to taky chtěli udělat, že tam přivezli ten strom a chtěli ho zapálit, tak aby jako poděkovali tomu městu, ale zjistili, že ta jedla je tak vysoká, že by tam nejspíš zapálila půlku města. Tak se rozhodli, že ji teda nezapálej a dali na to různou slámu a jablíčka a nějaký nítě a tak, takže tak poprvé ozdobili stromeček. Ale jsou teda i jako jiný varianty, třeba se říká, že ve středověku byly různý hry takový vánoční a týkaly se vlastně, protože se slaví Vánoce, že jo, na Adama a Evu, tak se týkaly i prvotního hříchu, takže to byl vlastně smrček a na tom byly pověšený jabka. Vlastně jako to jabko. Který vlastně neměl jíst. Ano, přesně tak.
dává smysl. Ne, asi jo. Dobře, tak to jsem třeba vůbec netušila. A vlastně teď, když jsme na začátku toho adventu, tak další se tam pak začne pohybovat několik různých podivných bytostí, které tak člověk občas může potkat na ulici. Tak první asi z nich nejzapomenutější už teďka je Barbora. Mhm. Barbora, to se občas ještě někde slaví, ale řekla bych taky, že už je velice minimálně. A vlastně Barborka se slavila podobně, jako se slaví ještě v některých místech Mikuláš, že oblíkli nějakou holčinu do bílých šatů, dělali nějaký věnec, měla většinou nějaký závoj přes obličej a chodila vlastně po vesnici nebo po městě, měla nějakou metlu a to už vždycky zaťukala nějaký dveře, tam bez vyzvání vešla a vlastně rozdávala pak nějaký cukrovinky a pokud někdo byl zlobivý, tak mu dala uhlí. A takhle vlastně chodili po celém městě. Taky se k tomu ale váže vlastně taková pranostika, myslím, že se ulomí kousek nějaký větvičky, třešně nebo kočičky nebo zlatý déšť a to se dá do vázy. A pokud té slečně, co jí tam dala, vykvete, tak se do roka a do dny provdá. Ale myslím, že v dnešní době, co já si třeba pamatuju, tak my jsme tu větvičku vždycky dávali za okno a taky jsme za to dostávali nějaký dáreček a pak jsme ji dali právě do té vázy. Jo, my jsme taky vlastně dodržovali Barboru spíš než Mikuláše. A nosila nám právě dárečky nebo uhlí, nebo brambory. No. Po Barboře chodí 5., ačkoliv má svátek 6. Mikuláš a spolu s ním anděl a čert. A mají takový podobný úkol jako ta Barbora, nebo já nevím, proč vlastně chodí Mikuláš? Tak doprovodu. Tak vlastně Mikuláš se slaví toho 5., protože vlastně dřív měli takový zvyk, že začátek nebyl od západu slunce, takže proto chodil už 5. večer, protože tak už to brali, že už je 6. A vlastně proč chodí vůbec Mikuláš, tak to se váže k svatému Mikulášovi. Ten byl původem z Turecka a to byl kněz a potom i biskup, který byl takový hodně štědrý a snažil se starat o lidi. A takhle rozdával taky dárečky těm potřebným. A jeden takový asi nejslavnější příběh je vlastně o 3 dcerách. A jejich otec neměl na věno a tak si museli vydělávat tím, že byly prostě takové lehké ženy. A tak on se na to nechtěl dívat a prostě tomu otci do okna hodil měšec s penězma v noci. A ten otec z toho zaplatil to věno, takže už takhle si nemuseli na sebe vydělávat. Dobře, tak to je Mikuláš. Ale co tam dělá ještě ten anděl a ten čert? Nebo ten čert je taková nejznámější postava, že to vždycky děti děsí. Tak vlastně tak když se slavil Mikuláš, tak se s tím často dělalo nějaký i maškarny, takže tam byly různé postavy. Ale myslím, že tam zůstal právě ten anděl a Mikuláš, protože to, jestli dítě dostane dáreček, se vždycky hodnotí, jestli bylo hodný nebo zlobivý. Takže ten anděl je jako ta dobrá část a ten čert je jako ta zlobivá část. No dobře, tak to máme tyhle ty postavy a dál adventem tam potom tak nějak divně zapadá nebo nezapadá svatá Lucie, noc si upije a dne nepřidá. Tak má to něco společného ještě s adventem nebo to je prostě náhodně v prosinci? To svatá Lucie se rozhodně slaví. A jestli má takovou... Nebude velký zobák. Přesně, jestli má přímo spojitost s adventem si nejsem jistá, ale rozhodně se k tomu taky vážou nebo vázaly nějaký tradice, které už se dneska nejspíš nedodržujou, nebo už jsem o nich dlouho neslyšela. A byl to vlastně takový svátek hlavně pro dívky a pro ženy.
Říkalo se, že ten den nemají pracovat, ani příst, ani vyšívat. A tak oni se navzájem sledovali. Sousedky vždycky chodily převlečení právě s tu svatou Lucii, s tím zobákem v tom bílém hábitu. A sledovali, jestli jako náhodou někdo nepracuje. A pokud někdo pracoval, tak mu vlastně tam rozhodili všude nítě a nějak mu tam udělali bordel, aby musel pracovat ještě víc. Já vidím tam tu logiku. No a co teda byla za Lucie ještě? No, ta... Taky vážný příběh vysvětlující. Ta Lucie žila v Syrakuzách ještě před císařem Konstantinem. Což už je hodně dávno. Což už je hodně dávno a tehdy teda ještě nebylo povolení křesťanství. A ona se měla vdávat, ale řekla, že se nechce vdávat, protože oddala svůj život Bohu a Duchu Svatému. Takže ji přivedli před soud a vlastně soudili. A taky se říká, že ten její milý, kterého si měla brát, tak ji měl rád hlavně kvůli jejím očím. Takže ona si je vydloubla a další den jí narostly podle legendy. Takže ona je teď patronkou vlastně slepých a očima nemocných. A taky se jí pak snažil vlastně odvléknout do věstnice, aby jí vlastně jak zhanobili, ale ona stála tak pevně, že ani nějakým povozem ji nikam neodvezli a taky pak teda zabili. A taky ještě předtím, než ji zabili, tak stihla vlastně říct, že přijde ten Konstantin a že křesťanství bude povolený. Na což byli všichni naštvaný, ale fakt se to stalo. Dobrý, tak to je taková vlastně silná ženská postava křesťanská, kterou jsem skoro zapomněla. A přes Lucii jsme se teda teďka dostali už k Vánocům. A tam je taková nejsilnější, vnímám tu tradici štědrého dne v té večeři, bramborový salátek s kapříkem a pak se to zapásne cukrovým. Tak jestli tohoto má ještě nějakou hlubší tradici někde, nebo jak to teda je s tím jídlem? Tak ta večeře, ta má určitě taky svoji kulturu. Ten den vlastně má být hodně postní, takže se nemá jíst maso, kromě ryby právě, nebo takový to jako těžký maso. A proto se jí ryba. Takže do bramborového salátu určitě nepatří salát. Ale zároveň, i když to byl svátek, tak to má být takový pracovní svátek, takže aby to neměli jednoduchý, tak si toho tam udělali co nejvíc. A právě proto se třeba kapr dělá v trojobalu, aby jako toho nebylo málo, aby ho prostě jen tak nehodili na pánev a neměli ho hnedka hotovej. A ten bramborový salát, ten vlastně pochází z Ruska, od francouzského kuchaře. A ten do něj původně dával třeba i kaviár, nebo nějaký hovězí jazyk, nebo něco takového. Samý dobrosí. Ale bylo to braný jako takový jídlo prostě bohatých. Takže, aby to byla ta sváteční večeře, tak si chtěli udělat jako něco lepšího. Ale jelikož ty recepty jsou všude možné, tak není žádný jeden recept na bramborový salát. Až teda na ten náš samozřejmě. Přesně. To si říká každá rodina. No a k tomu cukroví, tak to se původně stejně tak jako stromeček i pěnec, tak to se dělalo na ochranu vlastně té rodiny a hospodářství a tak. Takže proto jsou i ty formičky, že třeba máte formičku prasátka, tak to bylo, aby se vaše živý prasátko mělo dobře. A pak tam třeba je i Vánočka, tak ta má taky takovou zajímavou historii, ta se vlastně začala píct, to mělo být znamení Ježíška, že Ježíšek v jeslích, takhle vypadá to miminko prostě, že se takhle pochováš. A krájeli si to vlastně
vždycky, když k ním někdo přišel na návštěvu, nebo nějaký chudí kolem jdoucí, tak jim ukrojili kousek vánočky. Což je taky takovou zajímavostí, tak se tomu taky původně říkalo Celta a z toho vznikl třeba název ulice Celetná, co je u staroměstského náměstí a naše univerzita tam má taky nějak filozofickou fakultu. Jo, tak. Naše paňáky tam rektorát. Toho tam hodně. Chod do Karolina. Tak tímhle tím krásným obloukem k naší univerzitě to vlastně můžeme asi dneska ukončit. Tak děkujeme, že jste se k nám přidali po naší napínavé cestě a děkuji Sáře, že jsi přijala pozvání k nám sem. Taky děkuji, bylo mi potěšení. Tak se mějte dobře a hezký advent.